Sudá a lichá čísla, strana 29, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte a rozhodněte, zda jsou zapsaná tvrzení pravdivá. Pustíme se do výpočtu příkladů sloupečku A. 76 minus 3 rovná se 73. 32 minus 7 rovná se 25. 44 minus 9 rovná se 35. No a nyní tvrzení, které k tomu sloupečku patří. Rozdíl sudého a lichého čísla je číslo liché. Takže rozdíl sudého, čili první číslo menšenec, je tady vždy sudý. 6, 2. Ano, toto jsou sudá čísla a lichého čísla, čili očítáme. Liché číslo 379. Ano, takže toto je pravdivé. Je číslo liché. Takže se podíváme. 73 liché, 25, tam je pětka. Liché, 35 liché. Tak, rozdíl sudého a lichého čísla je číslo liché. Ano, samé liché číslo zaškrtávám. Ano, podívám se ještě do sloupečku B. 93. Minus 7, 86, 51 minus 9, 42, 75 minus 5 rovná se 70. Nyní výrok, tvrzení, které patří k tomuto sloupečku. Rozdíl dvou lichých čísel je číslo liché. Takže tady odčítám lichá čísla. 93, 7 ano, 51 ano, ano. A výsledek, čili ten rozdíl, je číslo liché. Takže zjistím: 86, sudé číslo, 42, sudé číslo, 70, sudé číslo. Takže toto tvrzení pravdivé není. Rozdíl dvou lichých čísel je číslo sudé. Není tohle to pravda, protože tady tvrdí, že liché. Přesvědčíme se, řešení, první dva dvoje tvrzení svítí zeleně, dostali jsme se ke správnému výsledku. No a vy dodělejte sloupeček C a D. Nejdříve všechno vypočítat, potom se podívat na tvrzení, zkontrolovat zadání a u výsledků, u rozdílu, zjistit, zda jsou suda nebo licháť to čísla. No a podle toho. Zvolit ano nebo ne, zda je toto tvrzení pravdivé nebo ne. Náročné, ale zajímavé. Puste se do práce.